Ahoj všichni, já jsem dnešní Evry, já jsem Sofie a dnes vám ukážu, co jsem dostala. Vánocům jsem za všechny tady ty dárky hrozně vděčná a taky bych vám chtěla poděkovat za všechny vaše mé zprávy a můžeme začít. Ok, čím začneme? Jako první, tady mám jednu obálku. V té obálce je obrázek s kufrem a tam je napsáno, že si mám zabalit kufr. Já vůbec nevím, kam se pojede, co to je, je to překvapení, takže další video bude tedy to překvapení. Další jsem dostala tady tu čepici, taková béžová, hrozně hezká. Další jsem dostala návleky, já teď návleky furt nosím a oni fakt pomáhají, jsou takový hrozně teplý a jakmile mám nějakou sukni na sobě, tak si je vezmu a myslím si, že to vypadá i hrozně hezky. A pak jsem ještě dostala tady ten lunchbox, je to spíš láhev, je to chilies a je to takový omre a vevnitř si budu dávat oběd do školy. Jak to vypadá a oni to udrží teplý. Mně se hrozně líbí ta barva toho. Další jsem dostala tady ty kožené kalhoty. Já žádný nemám a momentálně jsou hodně v módě, takže mám velkou radost a hlavně jsou hrozně teplý. Další. Tady je hodně černých věcí. Jako první jsou tady ty kalhoty. Ty vypadají jak kus hadru a na sobě vypadají fakt dobře. Takhle vypadají. Potom jsem dostala tady to tričko s dlouhým rukávem. Je hrozně pěkný. To se hodí vždycky. Tady to tričko je to takový jinačí. I ten materiál je jinačí. To je silk. A hlavně tady dole to má takový vzor. Další jsou tady ty kalhoty, nebo spíš jako šponovky, jsou to vlastně yoga pants. Dole jsou široký a myslím si, že to fakt unosím. Další, tady mám takový bílý tričko, je to takový stažený tady a na rukávech má díru na palec. A potom tady mám takový set černý. Jako první tady sportovní podprsenka černá, potom černé šponovky. A ještě černý tričko s dlouhým rukávem, to je na cvičení. A pak jsem ještě dostala takhle modrý set na cvičení, jsou to tady ty šponovky. Mně se hrozně moc líbí ta barva, takhle vypadají. A potom k tomu tady to tričko s dlouhým rukávem. A opět to má na rukávech díru na palec. Další. Tady mám černý tepláky. Takhle obyčejný černý. Jsou ze super materiálu. Tak jsem dostala tohoty od pyžama. Takhle. Vypadají hrozně pohodlně. A hlavně se mi na tom líbí ta guma. Takhle. A ještě jsem dostala takhle bílý tílko. To nebudu nosit teď, ale myslím si, že v létě to hodně unosím. Takhle vypadá. A ještě jsem dostala takhle jedno tričko s dlouhým rukávem. Já to fakt unosím tady, to jako, to se hodí úplně ke všemu a jak hlavně nosím teď ty mikiny na zip a potřebuju něco pod tím, tak si to vezmu. A tak jsem ještě dostala tady ty punčocháče. A tady ty ponožky, takhle s červenýma srdíčkama. Od George jsem dostala voní tyčinky, voní to vanilkově. Od mojí tety jsem dostala ten pompon a v tom pomponu je pudr a v tom pudru jsou třpitky, takže jakmile máte nějaký výstřih a chcete, aby se to tady hezky třpitilo, tak se trošku dát. Další jsem dostala tady ty dvoje tílka. Jako první je tady to.
má to takovou mašličku tady. Pak to samý, akorát v růžovým. Jsou hrozně pěkný. A hezký materiál, to je hlavně. A pak jsem dostala hrozně moc věcí od Brandy Melville. Jako první, tady mám tady tu tašku. To je takový tote bag. Momentálně hrozně moc nosím ty tote bags. Jakmile si chci vzít víc věcí, nebo třeba na cvičení a tak, tak si vezmu tu tote bag. Tady to má takový andílky. Pak tady mám trička s dlouhým rukávem. Jako první tady mám tady to černý. Má to takový knoflíky tady. A ty rukávy jsou hlavně hrozně pěkný. Se hodí vždycky takhle na večeře. A pak jsem dostala tady ty, já si myslím, že tady ty trička jsou úplná klasika od Brandy. Jsou takhle s dlouhým rukávem a jsou takový dvoubarevný. Pak jsem dostala úplně to samý, ale šedivý a modrý. Já jsem viděla Charlie, že to měla na sobě, takže dvojčata. A pak jsem dostala z Victoria's Secret Pink tady ty zelený tepláky. Jsou hrozně pěkný. Moje mamka má to samý, akorát v černým a furt se mi to kradla, takže zase jí nelíbilo, tak mi dala k Vánocům tady ty. Já nejdřív dodělám tady tu stranu a pak vám ukážu, co je na tady té straně. Tady mám moje tepláky. Iron sweater, si myslím. Tady ty tepláky jsou ty rosa sweatpants od Brandy Melville. Takhle zelený. Hrozně hezká barva. A hlavně dělají hezkou postavu tady ty. Ještě jsem dostala tady ty béžový tepláky. Já jsem dostala hrozně moc tepláků. Já jsem ze všech tepláků, co mám doma, vyrostla. A to je jediný, co nosím, jsou tepláky. Takže se to hodí. A pak jsem ještě dostala tady ten, myslím, se to jmenuje Brianna sweater. Jsem viděla všude na TikToku. Je to takový oversized. Mám to, se to vůbec nelíbí, ale se to hrozně líbí. Hlavně se to dá hrozně hezky vystylovat. Tady mám tady ty tenisky. Jsou hrozně pěkný. Mně se hlavně hrozně moc líbí ta olivová barva na tom a já jsem dostala jako hodně zelených věcí, takže se to bude fakt hodit. A jak mám hodně hnědých věcí, tak je to super kombinace. Ještě jsem dostala jedny boty. Já nemám žádný zimní boty, tak jsem dostala zimní boty. Tady ty jsou hrozně pěkný. Hlavně jestli prší. A má to takový podpatek menší, takže je to vždycky hezký. A neměla jsem hlavně třeba, jestli si vezmu někdy nějakou sukni, tak jsem neměla žádný boty k tomu, já mám samý tenisky. Tady ten bílej svetr jsem taky dostala. Ty takový bílý svetry hrozně frčí a je to hezký materiál, to je takový do Včka. S takovou sukínkou to může být hrozně roztomilý. I k džínám. Tady jsem dostala dvě věci. Jako první tady tu taštičku i Saint Laurent, hrozně hezká, červená. Jestli jste si náhodou nevšimli, tak momentálně se mi hrozně líbí barva červená. A pak jsem dostala, klikejte tady. To je snad nejhezčí paleta, co jsem v životě viděla. Ona je překrásná, koukejte. Takhle. Já ji nechci rozbít. Ale ty barvy jsou ideální. Wow. Já tady ty barvy furt používám. Myslím si, že tady tu růžovou budu hodně používat, tu bílou a tu hnědou. Ona je překrásná, tady ta paleta. A já jak mám teď, mám jenom jednu. A si mám 2 roky. Takže se hodí. Tady jsem dostala od Victoria's Secret Pink tady tu tašku. Se hodí třeba, jestli půjdu někdy spát ke kamarádce nebo na cvičení, když potřebuju víc věcí. A pak ještě jsem dostala tady tu deku. Ona je tak měkká. Je Victoria's Secret Pink. A takhle vypadá vevnitř a pak takhle. Tady se píše Pink.
je snad ten nejměkčí deka, co jsem v životě šáhla. A jako poslední, jestli jste se koukali na můj Christmas wish list, tak víte, že jsem si hlavně přála jeden baťoch. A ten jsem tedy dostala je do školy a jsem chtěla takovej šedivý baťoch, hodně praktický, je Herschel. A jako vypadá vevnitř, tady můžete dát i laptop a potom tady takhle se otevírá. A jsou tady takhle dvě kapsy a takhle další kapsa. Je hrozně hezký lidi. A hlavně se mi tam něco vejde. No a to je tedy všechno, co jsem dostala. Doufám, že jste si dnešní video užili a hlavně, že si užíváte vaše vánoční prázdniny. A čau, do příštího videa!